Dnešní pořad zahájíme trochu netradičně pozvánkou, a to pozvánkou do kulturního centra Golf, kde právě v těchto dnech probíhá výstava exotického ptactva spojená s výstavou bonzají a kaktusu. Nyní už se ale vraťme k uplynulému víkendu, kdy se na Kozákově sešly stovky nadšenců, aby zaplnili nebe svými draky. Spadlo. A nyní budeme hodnotit stránku estetickou, což je vždycky dost obtížné, protože se nám vždycky sejde spoustu krásných draků. Takže nezávislá porota, vícečlenná, aby to nebylo jenom na mě, hodnotila, dohadovala se, hodnotili jsme za prvé originalitu, práci do draka vloženou, vlastní podíl dítěte a samozřejmě drak musel vzlítnout. Musel se dostat do vzduchu aspoň na dobu, než napočítám pomalu do 10. Ano, takže to byly podmínky, které musí být splněny. Drak, který vyhrál, mě natolik ošálil, že jsem kolem něj chodil a myslel jsem si, že je dělaný. I když mi řekli, že není, tak jsem si ho nechal stáhnout, protože jsem nevěřil, protože se mě zdálo, že opravdu to je drak kupovaný. Není tomu tak, ten drak je opravdu vyráběný, i když vypadá skoro jak profesionální. A je to drak Dragon. A Jirka Šírek je majitelem tohoto draka, pojď se vám si ukázat. Můžete si na to šáhnout, že to je opravdu z papíru a ručně vodovkama malovaný. Takže opravdu drak nádherný, originálního tvaru a u nás u poroty vyhrál zaslouženě. A mimo jiné taky velice dobře lítal a skoro celou dobu byl ve vzduchu. Tak prosím vás, Centora drak už zde byl v loni, ale naše brýsná porota ho neuznala, protože se neodlepil od země. I když se snažili, tak ho celý kompletně předělali, zkoušeli a nyní už lítá. Dlouho se drželi ve vzduchu, neslevili a je to dobré, protože ten drak si to zaslouží. Takže na druhém místě tentokrát drak rodinka, táta a syn. Takže vidíte, nepolevovat, jo? Pokud vám to dneska nezlítlo, za rok můžete vyhrát. Kozáková se tentokrát vydejme směrem do Železného Brodu, kde se v areálu bývalé Kolory v dnešním ateliéru uměleckého sochaře Davida Salaje uskutečnil první ročník železnobrodského kovosochání. Ten přivedl do Železného Brodu nejenom obdivovatele výtvarného umění, ale také výborné muzikanty. Neobvyklý hudební nástroj zde představila železnobrodská rodačka paní Lenka Morávková.
Hele, Lenko, a to se dá ladit? No, dá, no. Tady tím teď se to jakoby... Teď je to vlastně naladění, jsou to tři oktávy. Tady je C, tady druhý C, tady třetí C, D, E, G a H, C. A ladí se to vlastně tadyhle tou dílkou toho kovu. Jmenuje se to krystal bašet. A v podstatě rozezníváte mokrýma rukama a rozezníváte vlastně tady ty skleněné tyče a ty frekvence jdou tadyhle do těch kovových částí, kde vlastně řešíte ladění. Podle dílky té tyče je buď to vyšší nebo nižší ten tón a pak vlastně ten tón přichází do toho kovového korpusu a pak dá tady do těch plechových rezonátorů, který vlastně ten zvuk rezonují do prostoru. Já vám děkuji za pozornost. Artroza je složení na dvou krásných slov. Slůvko art znamená umění. To vám nemusím zde v Železném Brodě vysvětlovat, vám, železnobroďákům. A roza je růže latinsky, všeobecně květina. A tu vám přinášíme právě dnes. No tak ne, to byl nápad, že jo, z hospody. Protože tam se rodí ty nápady geniální, že? A byla taková protiváha, jednak protiváha proti těm dívčím souborům, kterých je všude plno, pořád jich je plno. No. My to samozřejmě už asi nezachráníme, no ale přeci jenom se snažíme vybalancovat, jo, ten mužský element. Se Železným Brodem jsme se rozloučili vystoupením umělecké skupiny Hořických mužoretů. A nyní už se vydejme do Semil, jak jinak než rigdovou stezkou, která se minulý týden stala místem setkání příznivců lesních školek. A pokud vás zajímá, jak taková lesní školka vypadá, můžeme vám slíbit, že vám již příští týden přineseme samostatný pořad věnovaný právě lesním školkám a přírodním klubům. Podzimní přírodou můžeme putovat mnoha způsoby. Pěšky, na koni, ale i na kole. Právě poslední zmiňovaný způsob si pro své putování zvolil pan Josef Zimovčák, mnohonásobný mistr světa v jízdě na vysokém kole a jediný člověk na světě, který na tzv. Kostitrasu absolvoval všechny etapy legendárního závodu Tour de France. Do Semil přijel besedovat s žáky základní školy a gymnázia Ivana Obrachta v rámci projektu Na kole dětem. Na kole dětem je to nadační fond Josefa Zimovčáka, kterým jsme jméno. Už funguje 4 roky a má 2 roviny. Jedna je, že v rámci těch přednášek anebo ježdění napříč celou Českou republiku získávám prostředky, které končí na rekondiční ozdravné pobyty onkologicky nemocných dětí, které jsou vyléčeny. To znamená, že nezachraňujeme zdravotnictví, ale vlastně ty peníze jsou určeny pouze jsou určeny těm dětem, no těm rodinám, kdy se ty děti vrací zpátky do toho reálného života. Ten projekt je po těch 2 letech strávených v nemocnicích těch dětí o navrácení úsměvu dětské tváře. Takže to projekt o radosti, o projevu toho, že i my můžeme pomoci těmto lidem, no těmto dětem, tím, že vlastně se zúčastníme toho projektu, nebo v rámci přednášek ty děti se zúčastní ty přednášky a samozřejmě ta část, to vstupné je určena k tomuto cíli. Druhá rovina toho projektu je, že upozorní na to, že ten pohyb jako takový je nejlepší prevence v podstatě na všechno. To znamená, že bohužel všichni asi nepojedou Tour de France nebo nebudeme zdolávat monivirus, ale najít si nějakou cestu v rámci toho sportu, aby mě jako takové osobě pomohla, vlastně byl připraven na zvládání těch životních příběhů na osudu, které samozřejmě nás čekají, já nevím, jaké to jsou a mezi ně patří bohužel i tady ta zkušenost, kterou já jsem získal v rámci návštěvy těch klinik s těmi rodinami, dětmi těch vážně nemocných pacientů. Kdy přišla ta první myšlenka založit vlastně tenhle nadační projekt? První taková myšlenka byla před 6 lety, kdy jsem se stal, podporoval jsem kamaráda, kdy jeho chlapec byl takto vážně nemocný a jel na kole z Bratislavy do Znojma, tak tam jsem zjistil, že vlastně a dneska vím, a jsem tomu velmi rád, že to bylo moje nejlepší rozhodnutí, jaké jsem v rámci sportu, možná i v tom životě udělal, že to minulost, co byla, to prostě všechno proběhlo, byly to medaile, bylo to plácání po zádech, ale teď to je projekt, který i někomu pomáhá, pomáhá vlastně těm, kteří praktickou pomoc potřebují a nejsou schopni sami zabovat tak, aby oni přitom samozřejmě velmi bojují, ale aby na tu druhou stránku ta radost, která bez té naší pomoci by nebyla pro ně tak významná.
Předvádíte dětem také jízdu na tom kole, nejenom, že povídáte o tom, co vám to přineslo, popřípadě i vzalo. Když říkám vzalo, znamená to určitě i pády. To kole je poměrně vysoké a typu, že může mít tak 1,70 m, 1,65 m, tak říkajíc v kohoutku. Jaký je pád z takhle vysokého kola? Určitě jich máte za sebou několik. No, ty pády jsou velmi přenáhlé, tady se vrátím do té minulosti, té historie, kdy ty kola, jejich taková ta kapitální živnost byla 15 let. Na tom jezdili úředníci, varhaníci, učitelé a jako ty významné persony těch obcí a měst, oni z toho kola padali a oni se vyautovávali. Takže vlastně chyběli té společnosti, protože pády bohužel, když spadnete, vždycky nepřijde na znamenina nebo nějakým způsobem vás to poznamená. Takže pak vymysleli, přišli na kolo takzvané bezpečné, kde byly dvě stejné a dodnes na nich jezdí. Takže to vysoké kolo bylo důležité v tom, že na tom kole se závodilo. Jezdila se cesta kolem světa, 100 mil bratří Kohoutové, Rakousko-Uherské, dokonce je datován 1880. Byl to první klub rakousko-uherský, který byl v rámci spojovaného slučování nějaké sportovní činnosti, takže byla to cyklistika, velocipedisté, takže tyto kola mají, jsou počátky té cyklistiky, jako známe dnes, a když na tom kole pak jdete Tour de France, tak spousta lidí si uvědomuje, že tady ta cyklistika začala. Já poprvé toto vysoké kolo jsem viděl v roku 1972 na závodě Míru. Výborci do brány, bylo to tady dokonce Mladé Boleslavy, dojeli před závodem Míru na těch vysokých kolech, mě to nějakým způsobem uchvátilo a vůbec jsem v té době netušil, že se stane pro mě tak důležitý sportovní nástroj, který mě bude provázet 20 let. Jedno úplně katastrofální stavu, nemělo špice, dráty, ráfe, guma, tak jsem se na takové vysoké kolo, jenom takový skelet. Já jsem vlastně amatérsky opravil, dali jsme tam svařovací dráty. Byla to místo pneumatiky, byla hadice na zalévání, kdy dneška jak děda řval, kde je hadice, já jsem ji uřízl a udělal jsem z toho přední kolo, takže na tom jsem se naučil jezdit. No a pak vlastně došlo ta doba, kdy ty kola i prakticky nechci vyrábím a dokážu poskládat z komponentů, které vlastně mě vyrobí různé firmy. A to kolo, co vidíte, to je vlastně replika vysokého kola a manázek Higbik, takže to kolo, které vlastně takto nějakým způsobem vyrábíme. No a poprvé na tom kole jsem se sezl v roku 1975, bylo to shodou okolností v prvomávém průvodu a jsou z toho fotografie, já jsem tomu velmi rád, že jsou, protože spousta těch lidí měli pocit, že jsem využil jakoby té doby, té nové, po 89. roku a že jsem to kolo pojal jakoby najednou, což spousta se objevilo, a takže já jsem i tomu velmi rád, že můžu tady deklarovat, že to pravda nebyla, že to vlastně už ten počátek byl někde dávno v minulosti, takže můj takový první šílený nápad byl jedna olympijské hry do Moskvy v roku 1980, takže potom tady ty projekty, které pak následovaly, bohu dík v té nové době, jinak by to bylo možné, Tour de France, Giro, Vuelta, Amerika, Austrálie, mě vlastně akorát pomohly, nebavím se o snu a o realizaci těch nápadů a myšlenek, které člověk má, a samozřejmě zase díky přátelům, kamarádům, lidem je schopen realizovat. Sám to nedokážete. Když se dívám na to kolo, o které se tady opíráte v podstatě, tak je to kolo závodní nebo je to kolo, na kterým si jezdíte vycházkové jízdy a to závodní vypadá trochu jinak? Je to kolo, na kterém jezdím všechny ty projekty a já samozřejmě to chci šidit, že i do těch škol ty přednášky vozím sebou. Takže ti lidé, když vlastně si na to šáhnou, máknou, tak si uvědomí, že to kolo skutečně bylo v Americe, v Austrálii, na Tour de France, na všech těch projektech, takže samozřejmě ono se sem tam zlomí nebo nějak se obnoví, ale třeba řídka jsou původní, kliky, takže i toto je taková dominanta tady těch setkání, že to není jakoby jenom, že to je opravdu. A můžu tady možná naznačit, že jedno z těch kol, které bylo na těch projektech, je dokonce v Technickém národním muzeu v Praze a má tam i 200 let, takže to je má stopa, kterou tady zanechávám. Já už tady dávno nebudu, ale už teď mám dva malé vnuky, takže oni až jednou půjdu a řeknou, děda, tady nechal vzpomínku, protože je tomu kolo napsáno, že jako jediný člověk na světě dokázal odjet v režimu profesionálních závodníků Tour de France na vysokém kole. Pan Bohuslav Polák, říkal jste, že to je váš přítel, tvrdí, že kosky třas mu rovná záda. Je to pravda? On, Bohušek, je výjimečná persona, jo. On na tom tak krásně sedí, on si nesmírně užívá a můžu potvrdit, že mu teď záda rovná, i když já ten pocit takový nemám, protože já na tom kole jezdím víceméně nahrbený a tou dynamikou šlapáním, ale Bohuš to dělá dobře, než je výborný sportovec, on si to krásně užívá. Já ho tímto zdravím a Bohuš je velký borec. A nyní už se slovem a obrazem přeneseme k dalšímu podzimnímu putování krajinou, tentokrát na koni. Vážení účastníci, vážení návštěvníci, chtěl bych vás jménem J.K. Kavale přivítat na historicky první Hubertově jízdě. Já se vám představím, já jsem tady pod dnešek pán Honu, jmenuji se Jan Moravec.
Dneska tady máme první Hubertovu jízdu, vlastně historicky první na tomhle areále, a tato Hubertova jízda je vlastně na počest svatého Huberta, který je patron lovu a má svátek 3.11. Je to vlastně závěrečné slavnostní zakončení jezdecké sezony. Představujeme vám jezdecký klub JK Kavalet v Benešově u Semil. Dnes jsme si pro vás připravili co? Hubertovu jízdu, která představuje závěr jezdecké sezóny, a přijeli za náma koníci z celého Libereckého kraje, aby si tento den užili s námi. Stáje v provozu už 2 roky. Jezdecký klub Kavalec zde působí od letošního roku a připravuje jezdce všech věkových kategorií na jezdecké soutěže, anebo je připravuje také na rekreační ježdění a pohodu v sedle. Takže Hubertovi jízdě máme lišku, která se honí. A cílem této Hubertové jízdy je chytit lišku. Kdo ji chytí, ten vyhrál. Ten vyhrál, a během této terénní jízdy vlastně dochází k tomu, že koníci překonávají různé terénní skoky, průskoky, skoky vodou, průchody vodou a různé další překvapení. Dále také během Hubertové jízdy jedeme závěrečný dostih, který právě vrcholí tím, že se chytí ta liška. V Benešově u Semil ještě chvíli zůstaneme a podíváme se do domova Tereza, který v rámci týdne sociálních služeb otevřel své brány všem příchozím. Za zmínku jistě stojí, že klienti domova Tereza v rámci denního programu navštěvují nejrůznější terapeutické dílny. Zde pod jejich rukama vznikají neuvěřitelné věci, které jsou dle mého názoru také jistým druhem umění. Se ale vydejme za uměním trochu trvalejšího charakteru. Architektonické zvláštnosti a výrazné stavební prvky Semily jsme si mohli v neděli 6. října prohlédnout ze doprovodu architekta Martina Hilperta u příležitosti Mezinárodního dne architektury. Tento festival probíhá formou procházek vedených architekty a historiky již 3. rokem, a ten letošní proběhl v 41 městech celé České republiky. Od umění architektonického k umění filmovému. Snímky ostře sledované vlaky, Skřivánci na niti či Dončajni mají jednoho společného jmenovatele. A tím není nikdo jiný než oscarový režisér Jiří Mencel, který zamířil do Semil, aby zde premiérově uvedl právě poslední zmiňované Dončajny. Je to vlastně váš první film, který píšete jako scenárista. Takový debut možná. Jako první film, který dělám podle vlastního námětu. Jsem psal scénáře k těm minulým filmům, někdy současně s panem Hrabalem, někdy za pomocí Svěráka a Spolajaka, ale tohle byl vlastně můj první film podle mého vlastního nápadu. Jakým způsobem jste volil to téma? Já už ani nevím, no, to trvalo chvilku, když jsem se k tomu odhodlal, a potom už jsem vlastně jsem to slíbil, takže potom jsem si začal vymyslet situace a po 2 letech jsem to dal dohromady. Vy jste byl nedávno ve Spojených státech s filmem Dončajni, kde jste viděl několik festivalových filmů. Jaký máte pocit ze současného filmu světového, z těch tendencí? Já jsem těch filmů moc neviděl, ale když jsem musel vidět ty filmy na různých festivalech, tak mě zarazilo, že tam nikdy nebyla žádná komedie. Vlastně všechny ty filmy byly smrtelně vážné a dokud byly dokonce i deprimující. Jako, tím, jak ten život je špatný a lidi jsou zlí. To je taková móda dneska. Ale viděl jsem několik zase dobrých. Jaká komedie se vám líbila nejvíc v poslední době? Jsem to, proto, že bych nějakou viděl. Woody Allen, to je můj hráček. A z českých? Jo, a líbila se mi samozřejmě Revival. Se mi líbá moc. Jste také milovníkem opery. Jakou operu máte nejradši? A my tady zahajujeme za nějaký čas
novou sezónu metropolitní opery. Aha. Tak jakou operu byste třeba divákům doporučil? Tak já mám rád samozřejmě Smetanu a Mozartu. To jsou opery mého srdce. A Verdiho. Jiří Mencel v rozhovoru zmínil operu a právě na to bychom vás nyní společně s Ondřejem Šírem rádi pozvali na závěr dnešního putování. Tak vážení diváci, metropolitní opera se právě otevírá dnes večer tady v Semilech, tak pojďte s námi. Čeká nás přibližně 10 představení z těch nejznámějších a nejočekávanějších. Je asi Rusalka, která bude 16. února. Všichni se těší, jak ti Američani budou přišla v Česky. A je měsíčku na nebi hluboké. Ti diváci nadšení. Už jsou tady. To už byla pozvánka na právě začínající podzimní sezónu přenosů z metropolitní opery. Na úplný závěr patří ještě pozvání na divadelní festival Semleský paroháč, kam nás svým muzicirováním zvou Roman Krása a Jakub Přibyl z kapely Motovidlo. A my vám přejeme hezký týden.